Ale já jsem ani nevěděl. A včera, když byli přijeli ty holky ze sporu, tak tam sedíme v křesle, já jsem si jim takhle dobal nehet takhle tvané hodkové po celý podlaze. To bylo na týden. A jen tak když jsem takhle knížku čelku do dlouho proč mu to. Tryskalo ve teplu za to. Ty si to máš pěkně. Nebo ty jsi starý, jo? Nebo ty jsi žádí, veď? Nebo mě přede mnou utíká, tady makruje. No, Pepo. Já nevím, že přišetil by dali slovo. Nejlepší bude, až budu u vás a tam ty plavky nahoře. To, no, no. To bude záběr jako hro. Že by tam chtěla to. No, ale to právě chtěla nějaký dámský kůl. No níž, když tam chci mít hlavu, ale chci tam i nohy. Tak to nejde. Nohy, že bych natočila. Tak, to můžete vymyslet. Dobrý. Hele, přehru vám tu linku dáme, prosím. Neříkejte ničehož. Vasu, raz, tři, raz, tento, tři, dva, třetí. Když tam jste na dálku, tak já vás vému, že vám to tak nechce. Tam byste nebrčil. Hlavičky k sobě. Tak, pánové, teď povídejte. Jeden. Trošku víc k sobě. Tenor bas. Máš prvá, tři, druhá. Nemám jedno. Zvětšuje. Dobré ráno. To máš říkat, dobré ráno, to měla. Tady to ten oblouk. Tam budete to nějaký vlečet nebo něco tady? Jo, jako tamhle to, že je umělý. No, to vypadá. Ještě je to krásná zahrada. Ještě z těch rímských. Je to z těch rímských těch, ano. Je to ještě tak to bylo. Darku, v tomhle firmu hraješ, jo? Takže, a potom, když budeme na náměstí a pak, jo, kdyby už někdo chtěl dál, řekl, tak dáme to zpátky. No to musíme dál, to musíme na arénu ještě. Jo, na arénu, takže vlastně jo, no. Takže uděláme takovej okruh. Kdo by nešel těch 20 kilometrů dneska s náma tady kolem, tak by o hodně přišel. Šerpové, hlaste se.
Já si myslím, že skončíme zase tam, kde jsme začali prohlídku starého města a tam, když tak potom bychom si dali nějakou chvíli a pak zase asi společně zpátky. No, nechpíš, jo, protože takže teď takovou a trochu víc možná volnou kluzí bychom šli. Mohli bychom jít tady kolem tady. Je to krásná barva toho. Jak to takhle vyroste. Ale pojďte se všichni, Hanka teď bude 20 minut povídat, tak abyste byli ve stínu. Tak 19. To bude nuda. Ještě mám. Osvěžit se jdeme. Ale bylo to Neskacium, což je asi 12 km odtud. My, když jsme sem začali jezdit, tak se to teprve objevovalo, až v posledních letech je to otevřený. A je to město, které je ilirsko-antický, ilirsko-římský teda, a vlastně bylo hlavním městem tady téhleté oblasti. Takže dneska jsou tam teda ty vykopávky přístupné, jsou tam lázně, jsou tam fóra a tak dále. Takže to je nejvýznamnější lokalita antická a ilirsko-antická tady v Istrii. V antice došlo k největšímu rozkvětu za doby císařství, hlavně za císaře Augusta. Tam většinou jsou. Co dobrý? Protože on má, ono se mu jde líbne. Nevidíte píky, spojují.
jsme si koupili koupiště jako... To už živí jak... Jak ty rybičky tam na tom ledu. Poražený? Nevím, co tam je napsáno, ale je to... Kubertena. Aha. Není důležité zvítězit, ale sponzorů. Jako poděkování. A to je to. Já to nechci. Nikdy jsi nechtěl slyšet. Si. Hej, já jsem. Tam byly taky jedny. Už si je fotil? Napadná, ale on je udělal.
Co by mě mohlo překvapit? Až se vyměníte ruky, dej toho nechce, nepojď se vyfotit, ukážu na to. Už žohme doma, jinak tam zase musíte. Žila hrají ten potrub, ten mu muzikanti má. To nevidím. Už žohme do přesa hradu, jeden napřed, druhý vzadu. Hrají ten potrub, ten mu muzikanti má. Aby měl Martíne řečenou kurá. Už ho vedou přes zahradu, jeden napřed, druhej zadu. Hrajte modrou, ten mu muzikáři máš, aby měl Martínek řečenou kurát. Oh.
Já nevím, už se do toho plete moc lidí, takže... Oni chtěli tady zpívat. Takže napřed zpívat.
Myslel jsem, že teda byla, to taky byla, ale to tady je. Čau, holube. Ta arena štěstí, protože jako hodně památek. Pojďme se ochladit. Počkej, abych tě probíhal. Jen klidně, tam strž hlavičku. Rekonstruovaný ty hradby, archeologický muzeum a za ním je to malý divadlo římský s hledištěm i jevištěm částečně. A možná, když byste teda někdo chtěl, tak potom se tam dostaneme z druhé strany. A tadyhle jsou volně takhle přístupní ty skulptury, jinak je to, tady je naleziště právě prehistorický, teda sbírky prehistorický a antický. A z doby chorvatský, taky jsou tady to. Tam to tak vyústuje asi v těch místech. A nebo musíme teda zpátky, no. A kdo chce, tak si vyběhne nahoru na kaštel. Muzeum, vyhlídka by tam, teda je tam. To končíme? Měli jste jen zapesané dílo. Tady, jaká je vodě? To naprší a... Co to tam je? No, naprší a z toho to prostě tam bude. Vypadá to, že bude potřebí. Thank you.
taky jsem si myslela, že jsem zorientovaná a šla jsem prostě suverénně tímhle směrem. Jdeš mě? To je jasný, že půjdu tudy na dolo, to já se zabiju teda. Tam to zahybá znova doprava, tam je další záliv a tam můžou být. Tohle to je právě záliv. Odtud byl vidět les, proti nám je poloostrov a za ním je další. Jo, to je to čeliky. Mají tam bordě. A vím, co se mám říct. Kvítečko to nerozí. Já to mám. Mm-hmm.